Kurý druhý díl. Vůbec se jí nechce. Ještě je brzo asi na ně. Došel půl. Prava, leva. Zase? Ne, oni zajdu sami. Druhý díl točím. Druhý díl? Ale tak bude dědina, dáváme stále dobré věci, bude by se bál. Řízky. No, já jim dělám mafra. Stejky. Zadvoň to se, až vezmě nabíječ. Tak pojď. Máš bateky? Já se takhle si nebojí. Máš bateky, jo? Ještě je brzo, tak tam jeste, vidíš, jsou utravené. A si to, že má ty nárosty, tak by to mohli. Večerku jim posuň trochu. Ale dobré, no tak já jim to posuň. Já jsem si podíval. No dívej, jde ven. Takže, 23.4, tam mi teď. Ještě hodinu.